No, co mi asi řek? Co mi asi řek, Laurito? Že tohle je jen povídačka, že mi vůbec nevěří. Vidíš? Neříkala jsem ti, že to vůbec nemá cenu, Natašo. Nech ho, ať se s ní ožení. Ať se ožení s Anou Karinou. Zajedno ti budu vděčná, Natašo, ať už je ti to jasný. Nikdy ti nedovolím, abys ty ani nikdo jiný za mě chodil prosit. Ponižoval se před ním a kvůli mě, rozumíš? Ale Laurito, jenže já vím... Nechci nic slyšet, Natašo, je konec. Hele, Natašo, když nechce věřit ani mě, ani ty lásce, kterou k němu cítím. Hele, bude to tím, že ta láska, kterou ke mně cítil, nebyla tak velká. A jestli je to tak, tak mi řekni ho. Jaký má smysl mu vysvětlovat něco, co ho vůbec nezajímá? Laurito, jenže já vím, vždyť já vím, že ty láskou k němu umíráš, holka. I kdyby to tak bylo, Natašo, je konec, už jsem řekla. A už nechci o té věci mluvit, rozumíš? A teď se jdu postarat o děti. A to teď budu dělat pořád. Starat se o své děti. Ale Laurito, přece... Laurito, holka! Ale jak jsi mohla udělat něco takového, Koromoto? Totiž starý Montesinos mi nabídl prachy, když mu ty dopisy dám, víte? A nabídl mi ještě víc, když se mi podaří něco, aby hadrová panenka vypadala před jeho synem jako nějaká coura. A proto celý ten tvůj výmysl o sňatku Laurity s tím mužem, že? Lituju toho, otče, ale člověk je slabý. Je strašné, co si udělala, Koromoto. Ale je to pravda, ty jsi zničila život té ubohé dívce. Jo, jo, jo. Děvče, ale to ti nestačilo, jak jsi jí hrozně ubližovala už od malička. Je to pravda, otče. Jsem vinná. Ale, otče, mohl byste mi dát rozhřešení? Víte, mně se horko nikdy nelíbilo a o ně se děsím. Dejte mi rozhřešení, otče, dejte mi rozhřešení, prosím. Nevěřím tvým slovům, Koromoto. Změnila jsem se, otče. Přísahám, že jsem se změnila. Přísahám na svatou panu, která je svatořečená. Ty se změnila? Nebo se taky Laurita změnila? A proto se teď tak najednou stavíš na stranu štěstí té milované ubohé dívky? Jesusi? Ahoj, Natašo. Ahoj. Hele, jak se vede Koromotě? No jo, už je jí líp. Asi ji dneska propustí, když ne, tak zítra. Aha. No, a Laurita je tam s ní? Ne, zůstal tam s ní otec Spíčer. A myslím, že dneska, pokud vím, tam bude i Rafaelito. Fajn, dobře. Něco musím dodělat. Jesusi, hele, ano? Musím ti něco říct. Ale víš, je to moc vážný. Ale co se stalo? Frajírek zas přišel otravovat Lauritu? Ne, chlapče, nic takovýho. Teď jsem si s ním šla promluvit já. No dobře, ale proč si to udělala? Teda to nejhorší není to, co jsem udělala, ale co jsem řekla, víš? Teda řekla jsem mu, že děkan je otec Laurity. No tak, Natašu, jak ti napadlo mu tohle říct? Ale ne, člověče, netvař se tak, vždyť mi stejně nevěřil. Ale stejně, na každý pád si neměla právo to udělat. To ne. Kdo nemá právo, je Alejandro, člověče. Protože ten umí dělat kámošce ze života peklo a já mu to nedovolím. To ne. Že ne? Ne, člověče. A navíc udělám to hned zítra. Dám tomu hlupákovi pořádnou lekci. Aha, a co zase chceš udělat? Jakou hloupost, Natašo? Objevím se na svatbě Alejandra a vezmu sebou dvojčata. Tak, ty to vidím jasně, nakonec se stejně zbláznila. Pane Jesusi, udělám přesně to, co říkám. Já tuhle svatbu překazím. A pokud mám vyvolat skandál, aby ten hlupák poznal svý děti, tak ho vyvolám, Jesusi, to si piš. Zítra bude Alejandro už svý děti znát. Co pak je, Ernestino? Musela si mě vytáhnout z tak důležité schůze? Ano, protože nic není tak důležité, jako to, co ti povím. Podívej, Luisi Felipe, vypadá to, že ta hadrová panenka je dcerou Eugenie Arteagy. To je novinka. To jsme věděli. Ano, ale proč jí jen neřekl, že je její otec? Ale prosím tě, proto si mě dala vyvolat ze schůze.
Řekni, jakou to má pro nás důležitost. Velkou, lásko, velkou. Musíme vědět, o co jde v té pomstě, kterou Eugenio Arteaga chystá proti nám. Ernestino, prosím tě, nemůžeme si o tom promluvit, až se večer vrátím domů. Ale, Luisi Felipe, drahoušku, vždyť teď musíme čelit té připravované pomstě Eugenia Arteagy a hadrové panenky, která nás tak nenávidí. Ano, tak dobře, souhlasím s tebou. Vidíš, a teď je otec proti nám všem, dcera proti Alejandrovi. A jestli se Alejandro ještě dozví, že jsme je rozdělili, potom budeme mít nepřítele ve vlastním synovi. Měl jsi mi vyhodit a konečně na tebe zapomenout. No jo. Navždy se s tím vyrovnat. Můžu? Pojď, Sergio. Hele, Alejandro. Tak Mauricio mi vyprávěl, co bylo s tou ženskou kámoškou hadrové panenky, která sem přišla vyvolat skandál. Jmenuje se Natasha, ne? Jo. Jo? A co ti řekla? Co se stalo? Sergio, pořád to samé, že je otec šejdíř a zloděj, že dvojčata jsou moje děti, zkrátka už znáš konec té pohádky. Že otec zaplatil Koromoto, abych nedostával dopisy od Laurity a jenom ty padělané, že ty, které dostávala ona, nebyly ty moje a zkrátka to samé, co vždycky, všechny ty intriky znáš. Jo, ale podívej, poslouchej mě. Co je pryč, je pryč. Pryč, Alejandro. Zítra se ženíš s Anou Karinou. Zítra nasednete do letadla a hele, fí, pryč. Kupředu, vzhůru, protože budoucnost, která tě s tou ženskou čeká, je ohromná. Promiňte. Jen s důvěrou vstupte. Krasotinko. Pane Alejandro, máte telefon, volá vás snoubenka Anna Karina. Ne, řekni, že tu nejsem, Sereno. Ale já už jsem jí řekla, že tu jste. Dobře, tak řekni, že jsem odešel, že se koupu, nebo co tě napadne. Řekni to, no. Dobře, no, když myslíte. S dovolením. Jen tak dál. A bože. Alejandro, co je s tebou? Zbláznil ses? Nemám náladu, Sergio, pochop to. Ale nemám náladu. Jak to, že nemáš náladu? Alejandro. Prosím tě, pozor, bratřičku, pozor. Anna Karina je moc hodná dívka a všechno, co chceš, ale už od tebe musela hodně moc vytrpět a ty to víš. Jednoho dne ztratí trpělivost a dost. A víš, co se potom stane? No, vážně, Luisi Felipe, Alejandro mi dělá velké starosti. To je z domu Baljesterových. Určitě Anna Karina. Halo? Ano, Karino. Nazdar, drahoušku, jak se máš? Hele, Ernestino, můžeš mi říct, co se to děje s tvým synem? A proč? No, protože jsem mu už několikrát volala a už po třetí se nechal zapřít. Ne, drahoušku, prosím tě, jak se ti může zapírat? Ano, Karino, to tě nesmí ani napadnout, drahoušku. Vždyť už zítra máte svatbu a od zítřka ho pak budeš mít celého jenom pro sebe. Ha? Jistě, jen buď klidná, drahoušku, to není problém. Dobrá. Ahoj. Čau, má milá, ahoj. Čau. Vidíš to, Luisi Felipe? Ten kluk už se začal zapírat před Anou Karinou. Ale proč? Vždyť teď už není ani den před svatbou. Podívej, jediné, v co doufám, že nám ten romantický hlupák všechno nepokazí. Alejandro už z té svatby nesmí vycouvat. Pro nás je naprosto nutné, aby si vzal Baljesterovou. Protože z té hlouposti, jak tomu říkáš, z té hlouposti se narodili dvě děti. Jo, netvář se tak, člověče, protože ty dvojčata jsou tví děti. Kdyby to tak bylo. Ne, to není možné. Laurita by mi to řekla. Po svém návratu se mi sotva zahlédl, když se mi potkal v parku s dětmi. To musí být další lež. Další, kterou si vymyslela. Teď už je mi to všechno jasné, chtějí ublížit mě, mé rodině, mému otci. Ale já do té léčky nespadnu, ne, jasně, že ne. Tohle byla zase past. Vím, že se moc trápíš, Laurito. Ať se sebe víc snažíš vypadat jako silná ženská, tak vůbec. Já vím, holka, že uvnitř se hroutíš jako starý strom. Vím to.
Jo, Natašo, ale není vinou Alejandra, že trpím. Co mě opravdu bolí, je, že tak velká láska, jako byla ta naše, nakonec musela skončit kvůli takové hlouposti, jako je podvod. Víš, opravdu nikdy jsem si nemyslela, že láska je tak silná a tak slabá zároveň. Vidíš, Laurito, ale taky musíš vidět, že to nebylo jen tak, co na vás ušili. Ne, musíš uznat, že ten chlap se vytáhnul, že to měl pěkně promyšlený, aby vás tak napálil, jo? Jo, Natašo, ale láska opravdová, velká a silná by měla vědět, jak se z takovýhle nebo jakýkoliv jiný osudový pastě dostat, ne? Už to nemá cenu.